Let's start with a word of Pojďme začít modlitbou. Amen. So we're going to be reading a quote. It's Desire of Ages 832.1 in English. Takže my si přečteme citát, je to 832,1 v angličtině. Touhy věku, 830, touha věku This quote always 832,1. bothered me. A tento citát mě vždycky trápil. It always hurted me a few years ago. Vždy mě to ubližovalo před několika lety. Not always, a few years ago. Před několika lety. And I even comment with some of my friends about how this quote used to bother me a A já lot. jsem se bavil s nějakými lidmi, jak mě tento citát trápí. I used to comment. Kdysi dávno jsem to komentoval. So it says this. Takže říká to toto. When the disciples were still gazing upward, voices addressed them which sounded like richest music. They turned and saw two angels in the form of men, who spoke to them, saying, Ye men of Galilee, why stand ye gazing up into heaven? This same Jesus which is taken up from you into heaven shall so come in like manner as ye have seen him go into heaven. Učedníci stále ještě hleděli vzhůru. V tom zaslechli hlasy, které zněly jako nádherná hudba. Otočili se a viděli dva anděly v lidské podobě. Ti jim řekli, muži z Galileje, co tu stojíte a hledíte k nebi? Tento Ježíš, který byl od vás vzat do nebe, znovu přijde právě tak, jak jste ho viděli odcházet. So this quote is when Jesus goes back to Takže heaven. tento citát je jenom o tom, jak Ježíš jde zpět do nebe. And there are these two angels that they need to stay. A jsou tam dva anděle, kteří musí tam zůstat. And look at what Ellen White comments upon A this. podívejte se na to, co Ellen Whiteová komentuje k tomuto. She says, these angels were of the company that had been waiting in a shining cloud to escort Jesus to his heavenly home. Tito andělé patřili k zástupu, který očekával Ježíše v zářivém oblaku, aby jej doprovodili do nebeského domova. The most exalted of the angels' throne, they were the two who had come to the tomb at Christ's resurrection. And they had been with him throughout his life on earth. Byli ze všech nejznešenější, přišli k Ježíšovu hrobu při Kristově vzkříšení a provázeli je po celou dobu jeho života na zemi. With eager desire, all heaven had waited for the end of his staring in a world marred by the curse of sin. The time had now come for the heavenly universe to receive their king. Celé nebe dychtivě očekávalo, kdy jeho pobyt na světě poznamenaném kletbou hříchu skončí. Nyní nadešel čas, kdy se nebesům vracel jejich král. Did not the two angels long to join the throne that welcomed Jesus?
in sympathy and love for those who he had left, they waited to give them comfort. Are they not all ministering spirits sent forth to minister for them who shall be heirs of salvation? Tito dva andělé by se byli také rádi připojili k zástupu a vítali Spasitele spolu s ním. Avšak ze soucitu a lásky k lidem, které Spasitel na zemi zanechal, zůstali, aby je potěšili, což není každý anděl jen duchem, vyslaným k službě těm, kdo mají dojít spasení. So you have these two angels who worked a lot during time Christ spirits on Takže vy earth. máte tyto dva andělé, kteří pracují hodně na konci v té historii zemské And at the historii. crowning act, where they were scaled to go with Christ to heaven, they were in that scale. Oni nebyli na tom stupni, aby šli s Ježíšem do nebe. Oni nebyli They na were tom stupni. assigned to Oni byli označeni. they received the command to stay. Oni byli označeni, oni získali ten příkaz. And that really bothered me much for a long time A to mě opravdu trápilo dlouhou dobu. because I was learning that lesson. Protože já jsem se učil tuto lekci. I was learning the lesson of serve. Učil jsem se Serving. lekci toho sloužení, té služby. I think we still have a lot to learn, for sure. Myslím, že stále máme hodně se toho učit. Určitě. But this quote really made me stay anguishing about this that just happened. I was really sad for those two Ale angels. tento citát mě opravdu donutil přemýšlet nad tímto. Opravdu mě to dělalo smutným, když jsem přemýšlela o těchto dvou andělech. I said I would never wanted to be those two angels. Já jsem řekla, že bych nikdy nechtěl být těmito dvěmi anděli. That I wouldn't afford that. Že bych si to nedovolil. Nebo nezvládl bych to. But that made me think in a lot of issues. That made me think about a lot Ale of toto issues. mě donutilo přemýšlet nad různými věcmi. And I'd like to share a little bit about this for you. A chtěl bych sdílet trošku více o tomto. What's the economy of heaven, if we can say that? Co je to ekonomie nebes, pokud to můžeme takto říci? I think it's not capitalism for sure. Myslím si, že to není kapitalismus, určitě ne. Not even socialism. A není to ani socialismus. I don't think we should be forced to do something, to Myslím share. si, že bychom neměli být nuceni dělat něco, abychom něco sdíleli. And the same way, we're not going to be selfish in just working for our A own. stejným způsobem nebudeme sobecký a nebudeme pracovat jenom pro sebe samý. So I think we know that by looking to nature, we can learn a lot of lessons. Takže já si myslím, že díváním se na přírodu, tak my se můžeme učit spousty lekce. And Ellen White comments upon this lesson that we A learned Ellen from Whiteová nature. komentuje na tuto lekci z přírody. Can you all see my screen? Všichni vidíte moji obrazovku? Not sure. I don't have the chat open. Okay, great. So this is a great lesson we learn about how heaven works. Takže toto je skvělá lekce, jak se můžeme naučit ohledně toho, jak nebesa fungují. We have the sun. Máme What does the slunce. sun have? Co to slunce má?
he has light, right? Má světlo, je to tak? And so what does he do with that light? Takže co on dělá s tím světlem? Does he keep that for himself? It's like, it's my light, I did it. Drží si toto pro sebe? Dělá jako, že toto je moje světlo, já ho vytvořil? No, he shared his light, right? Ne, on sdílí svoje světlo, je to tak? So God created him, created it, I'm sorry. Takže Bůh to stvořil. And so it has light. Takže má to světlo. And what he does is he gives light A co to the on earth. dělá, je, že on dává to světlo zemi. We are benefited by it. My jsme benefitováni tímto. The plants are benefited by it. A i rostliny jsou tím benefitovány. Mají Everyone užitek is z toho. benefited Všichni by it, mají right? užitek z toho, je to tak? So the water evaporates Takže voda operuje, funguje. and it falls on the grass and on the forest. A padá to na zemi, na les, na trávu. The tree receives this water. Stromy získávají tuto vodu. The tree didn't pay for the water. Ten strom nemusel platit za tu vodu. The tree just received it. Ten strom to jenom dostal, získal. And she gets this water and it helps the tree to bear fruit. A takže ono to má tuto vodu a ono to pomůže tomu stromu, aby udělal I think it's ovoce. enabled the option for people to draw on the whiteboard. If you could turn that option off, please. Someone draw on Jestli the. někdo může vypnout malování na ten obrázek, právě někdo namaloval něco na tu obrazovku. So the tree feeds herself. The tree creates the air, the atmosphere. Takže ten strom vytváří vzduch, tu atmosféru. And we are all benefited by it. A my jsme všichni benefitováni tím. And we know that the waters go back to the sea and all of that. It's a cycle. A my víme, že voda jde do moře a tak dále. My víme, že je to cyklus. What you receive is what you give. Co získáváte, je co dáváte. You don't expect anything back from it. Vy neočekáváte nic nazpět. The tree doesn't bear fruit expecting you to take care of it. Ten strom nevydává ovoce a neočekává, že dostane zpět něco za to. But we should take care of the tree. Ale my bychom se měli starat o ten strom. And that's how it works. A to, jak to funguje. That's how it works in nature. To, jak to funguje v přírodě. That's the only way nature works, actually. Je to jediný způsob, That's jak the ta reason příroda why it vlastně works. funguje. Je to vlastně důvod, proč to funguje. And there is a word for that. A je tu slovo pro toto. Could someone erase this line on the screen, please? Může někdo vymazat tuto linii na obrazovce, prosím? Okay, thank you. So there is the word altruism. Takže je tu toto slovo altruismus. It's absence of selfishness, Je to absence sobeckosti, abnegation, zřeknutí, disinterested dedication.
acting of love others without expecting anything in return. Nezaujatý odpočet, akt That's a lásky great pro druhý bez lesson we learn očekávání něco from dostat looking to nazpět. nature. A to je úžasná lekce, kterou se můžeme učit z přírody. And Ellen White comment upon it. A Ellen Whiteová komentuje na toto. I'd like to read this next quote. Já bych chtěla přečíst tento citát jako další citát. It says this. A In the říká se beginning, toto. God was Je to touha věku revealed 20,1. in all the works of creation. It was Christ that spread the heavens and laid the foundation of the earth. It was his hand that hung the worlds in space and fashioned the flowers of the field. His strength set fast the mountains. The sea is his, and he made it. It was he that filled the earth with beauty and the air with sun. And upon all things in earth and air and sky he wrote the message of the Father's love. Na počátku se Bůh zjevoval ve všem, co stvořil. Kristus rozprostřel nebesa a položil základ země. Jeho ruka rozmístila světy ve vesmíru a stvořila polní květiny. Upevnil svou mocí hory. Jeho je moře, on sám je učinil. Naplnil zemi krásou a ovzduší zpěvem. Na všechno na zemi, ve vzduchu i na nebi zapsal poselství Otcovy lásky. So when I was reading this, I asked myself, what is the message of the Father's love? Takže když jsem toto četl, tak jsem se zeptal sebe, co je to poselství Otcovy lásky? Where is it written? Kde je to napsáno? Next paragraph explains. Další paragraf. Now sin has marred God's perfect work, yet that handwriting remains. Even now, all created things declare the glory of his excellence. There is nothing save the selfish heart of man that lives into itself. Hřích sice narušil dokonalé boží dílo, ale stále v něm zůstává poselství lásky. I v dnešní době celé stvoření zvěstuje boží slávu. Nic, kromě sobeckého lidského srdce, nežije samo pro sebe. So it already gives the answer here. Takže už i tady to dává vlastně tu odpověď. Because as it says, there is nothing save the selfish heart of man that lives into itself. Protože tady se to říká, nic kromě sobeckého srdce, lidského srdce, nežije samo pro sebe. So what's in this phrase is that we should live not to ourselves. Takže v této frázi vidíme, že bychom neměli žít sami pro sebe. If we move forward, it says, no bird that cleaves the air, no animal that moves upon the ground, but ministers to some other life. Každý pták ve vzduchu i každé zvíře na zemi slouží nějakému dalšímu životu. There is no leaf of the forest or lonely blade of grass, but has its ministry. Every tree and shrub and leaf pours forth that element of life without which neither man nor animal could live. And man and animal in turn minister to the life of tree and shrub and leaf. The flowers breathe fragrance and unfold their beauty in blessing to the world. The sun sheds its light to gladden 1,000 worlds.
The ocean itself, the source of all our springs and fountains, receives the stream from every land, but takes to give. The mist ascending from its bosom fall in showers to water the earth, that it may bring forth and bud. Každý list v lese i každé stéblo trávy má svůj účel. Rostliny uvolňují látky nezbytné pro život lidí a zvířat. Lidé a zvířata zase napomáhají životu rostlin. Květiny kolem sebe šíří vůni a dávají světu krásu. Slunce vysílá své paprsky do tisíců světů. Moře, zdroj vody všech pramenů a zřídel, přijímá vodní toky z celé země. Bere však proto, aby mohl dávat. Voda, která se z něho vypařuje, padá jako déšť na zem a svlažuje ji, aby mohla plodit. So you receive to give. The next quote, it says, Další citát říká, but turning from all lesser representations, we behold God in Jesus. Looking into Jesus, we see that it is the glory of our God to give. I do nothing of myself, said Christ. The living Father hath sent me, and I live by the Father. I seek not my own glory, but the glory of him that sent me. In these words is set forth the great principle, which is the law of life for the universe. Pomeneme-li všechny stvořené věci, spatříme Boha v Ježíši. Zamyslíme-li se nad jeho životem, pochopíme, že Boží sláva spočívá v dávání. Sám od sebe nečiním nic, ale mluvím tak, jak mě naučil Otec, řekl Kristus. Mne poslal živý Otec a já mám život z Otce. Já sám nehledám svou slávu, ale slávu toho, který mě poslal. Tato slova odhalují zásadu, která je zákonem života celého vesmíru. So that's the law of life for the universe. Takže That's the toto principle. je ten The zákon principle celého of the law of univerza. life for the universe. Toto jsou principy života pro univerzum, pro vesmír. All things Christ received from God, but he took to give. Všechny věci Kristus získal od Boha, ale získal je k tomu, aby dával. That's serving. To je sloužení. Until when I got to this quote and to study about it slowly, Dokud jsem se nedostal k tomuto citátu a nepřemýšlel jsem nad tím pomalu, the history of the two angels bothered me a lot. tak ta historie těch dvou anděl mě trápila hodně. But understanding that the only way the universe can work is based upon this principle, Ale porozumění tomu, že jediný způsob, jak vesmír může fungovat, je založeno na tomto principu. it really changed my life. Tak to opravdu změnilo můj život. This world is not moving forward with capitalism nor socialism. Tento svět se opravdu neposunuje dopředu s kapitalismem nebo socialismem. But everyone is tested daily in their own life if they can fit to the principles of the universe. Ale všichni jsou denně zkoušeni, zda pasují do vesmíru, do tady toho systému nebo ne. Everything we receive is to be used for serving. Vše, co my získáváme, je k použití pro servis, pro službu. And
That should be our motivation. A to by měla být naše motivace. This next quote comes on gospel workers. Takže další citát máme z Gospel Workers. I had the opportunity to share this passage in the meetings in Brazil when we were studying this book. Měl jsem možnost dílit tuto pasáž v Brazílii, kde jsme studovali tuto knihu. And I kind of divided the class in some point in time. A v určitém bodě já jsem rozdělil třídu. And but I hope we can go all in union. Ale já doufám, že my At this všichni time. můžeme mít v sjednocení v tomto čase. You're gonna see my point. Vy uvidíte moji pointu. It says, God's servants receive no honor or recognition from the world. Stephen was stoned because he preached Christ and him crucified. Paul was imprisoned, beaten, stoned, and finally put to death because he was a faithful messenger of God to the Gentiles. The Apostle John was banished to the Isle of Patmos, but for the word of God and for the testimony of Jesus Christ. Takže Gospel Workers 18,1. Boží služebníci nedostávají od světa žádnou čest ani uznání. Štěpán byl ukamenován, protože kázal Krista, jeho ukřižovaného. Pavel byl uvězněn, zbyt, ukamenován a nakonec usmrcen, protože byl pohanům věrným božím poslem. Apoštol Jan byl vyhnán na ostrov Patmos pro boží slovo a pro svědectví Ježíše Krista. These examples of human steadfastness in the mighty of divine power are a witness to the world of the faithfulness of God's promise, of his abiding presence and sustaining grace. Tyto příklady lidské vytrvalosti v síle božské moci jsou svědectvím pro svět o věrnosti božích slibů, o jeho trvalé přítomnosti a udržující milosti. So when I read that quote, I was wondering, what is in the mighty of divine power? Takže když jsem četl tento citát, tak jsem si říkala, co je to být v moci, v síle božské moci. Paul was imprisoned, beaten, stoned. I'd like to understand what is the steadfastness in the mighty of divine power. Where is the divine power on it? Pavel byl uvězněn, zbyt ukamenován a usmrcen. A já bych chtěl vědět, kde je ta moc, ta síla v té božské moci. Ta vytrvalost té síle božské moci. We know that they are examples of human steadfastness. My víme, že oni jsou příklady lidské vytrvalosti. But what is God's roles on it? What is the part of God on it? Ale co jsou ty boží zákony? Co je ta boží část na tomto? So I had that question in my mind. Takže já jsem měl tuto otázku ve své mysli. No, I had that question in my mind. Měl jsem tuto otázku ve své mysli. So we move forward. No hope of glorious immortality lights up the future of the enemies of God. The great military commander conquers nations and shakes the armies of half the world, but he dies of disappointment and in exile. The philosopher who reigns in thought through the universe, everywhere tracing the manifestations of God's power and delighting in their harmony, often fails to behold in these marvelous wonders the hand that formed them all. Man that is in honor and understandeth not is like the beast that perished. But God's heroes of faith are heirs to an inheritance
of greater value than any earthly riches, an inheritance that will satisfy the longings of the soul. Žádná naděje na slavnou nesmrtelnost nerozsvítí budoucnost božích nepřátel. Velký vojenský velitel dobývá národy a otřásá armádami poloviny světa, ale umírá na zklamání a v exilu. Filozof, který se pohybuje myšlenkami ve vesmíru, všude sleduje projevy boží moci a těší se z jejich harmonie. Často nedokáže prohlédnout na tyto podivuhodné zázraky ruky, která je všechny formovala. Člověk, který má čest a nerozumí, je jako zvíře, které hyne. Ale boží hrdinové víry jsou dědici dědictví, která má větší hodnotu než jakékoliv pozemské bohatství. Dědictví, které uspokojí touhy duše. So there is this this reward the saves are gonna get. Takže tady je tady ta odměna, kterou ty si nerozuměla, kdo dostane. It's an inheritance of greater value than any earthly riches. A je to dědictví, které má větší hodnotu než jakékoliv pozemské bohatství. And that's in contrast with how the world fights for earthly things. A je to v kontrastu s tím, jak ta zem bojuje glory. Se zemskými věcmi, se zemskou slávou. So the world, they fight for earthly glory. Takže svět bojuje pro zemskou slávu. Recognition from the world. Aby byly rozpoznání, uznání od světa. So I made the question to the class. Is that the reason why we should work to be saved? Takže dal jsem otázku té třídě. Je to důvod, proč my bychom měli pracovat, abychom byli zachráněni? And then I made a more challenging question. A pak jsem dal další, těžší otázku. Is it right to try to be saved for achieve this goal? Je v pořádku být zachránění, snažit se být zachránění, abychom získali tento goal, tento cíl? Is it correct to have that as our motivation, as our reason to work? Je to v pořádku mít toto jako motivaci, jako důvod k práci? And then the class started to split. A pak ta třída se začala rozdělovat. Because I'm going to suggest it's wrong. Protože já navrhnu, že je to špatně. To expect inheritance of great value than any earthly riches. Očekávat dědictví velké moci, velké ceny nežli zemské bohatství. I would argue that this is selfish. Já bych navrhl, že toto je sobecké. I can't draw it right now, but I'd like to consider a few things.
Můžu to namalovat právě teď, nebo nemůžu, teď nejsem jistá, ale chci brát v I'll potaz try to do určité it on the věci. computer here. Takže zkusím to udělat tady na So this is počítači. our body. Takže toto je naše tělo. If we have a perfect body at the second coming, are we saved? Pokud máme perfektní tělo při druhém příchodu, jsme zachráněni? Maybe. Možná. But it's not our body that defines our salvation or not. Ale není to naše tělo, které definuje naši spásu, anebo ne. It's our heart. Je to naše srdce. It's hard to write heart in the computer. So what matters is the heart. Takže na čem záleží, je to srdce. Of course, we cannot deny the body issue. We cannot just put it aside. Samozřejmě my to nemůžeme dát jenom stranou tuto věc. A zapřít tu věc. But it's the hearts that matters. Ale je to to srdce, na čem záleží. So I'm going to draw another one here. Takže já to namaluju další. And I'm going to talk about the words. A budu mluvit tu o těch slovech. The words. Slova. So the words we say, they are very important, right? Takže slova, která vidíme, tak ty jsou velice důležitá. Je to tak? But if I say I love you and I didn't mean that, does that matter? Ale pokud řeknu miluju tě a nemyslím to tak opravdu, záleží na tom? It's just an empty word. Je to jenom prázdné slovo. If there is no meaning in what I say, it doesn't matter. Pokud tu není význam v tom, co já říkám, tak na tom nezáleží. The words matter, yeah, they do. Ano, na těch slovech záleží na nich. But the meaning of them is what it's important. Ale ten význam, tak to je to, co je důležité. The words of the Bible itself, they're just words. Slova té Bible, to jsou jenom slova. It's a unperfect words. Those are unperfect words. Jsou to neperfektní slova. Tohle jsou neperfektní slova. They are human words. Jsou to lidská slova. What matters is the meaning of that words. Na čem záleží je ten Of those význam words. těchto slov. Even though we have a imperfect body, I když máme neperfektní těla, what is important is our heart. co je důležité, je naše srdce. I want to move to another example. Chci se posunout k dalšímu příkladu. And I'd like to talk about actions. A já bych rád mluvil o akcích, činech. Actions are important, right? Činy jsou důležitý, je to tak? Same way the body is important. We have to take care of our body, right? Stejně i tělo je důležité. My si musíme starat o to tělo, je to tak? The same way the words are important. We need to watch out for our words. I když ty slova jsou důležité, my musíme sledovat naše slova. Co But říkáme? I'd like to argue that even though the actions are important, Já bych se klidně hádal, že i když ty činy jsou důležitý, what really matters? na čem opravdu záleží?
And I'd like to say is the intention of it. Já bych rád řekl, že je to ta intence toho. Or the motivation of it. I think motivation is a better word. Ten záměr toho, anebo ta motivace. Myslím si, že motivace je lepší slovo. What moves you to do that? Co vás žene k tomu, abyste toto udělali? Because I can go to the streets and donate some food for a lot of people. Protože já můžu jít na ulici a můžu darovat jídlo pro spousty lidí. Is that a good job? Je to dobrá práce? That's a good job. Je to dobrá práce. But maybe what moved me was to take some pictures and post on internet and have some likes, get some likes and možná, followers. co mě hnalo k tomuto, abych toto udělal, je, abych to mohla vyfotit, dát to na Instagram a získat nový sledovatele, nový lajky a komentáře. How do you think God looks to that action? Takže jak si myslíte, jak se Bůh kouká na tyto činy? As I said, it's better than stay in your house and didn't do anything. Jak já jsem řekla, je to lepší, než zůstat ve svém domě a nedělat nic. So actions do matter. Takže ty činy, na těch záleží. But how God looks at it, I think it's not only about the action. Ale jak se na to Bůh dívá? Myslím si, že to není jenom o tom činu. But the motivation of the action. Ale motivace toho činu. What moves you to action? Co vás žene What moves you to act? k tomu činu. And that's why coming back to this example. A to je proč, když my se vracíme k tomuto příkladu, and to understanding the law of life. Abychom porozuměli tomu zákonu života. And to understanding that for we to be partaken of the heavenly atmosphere, we need to be in the same atmosphere. Abychom mohli být součástí nebeské atmosféry, tak musíme být v tím. Teď se nerozuměla, pardon, ušla mě ta What moves us to action is inheritance of great value than any earthly riches. To, co nás žene k těm činům, je to dědictví té velké hodnoty, nežli zemské bohatství. I'm going to argue that if we have that motivation in our hearts, já bych se hádal, že pokud máme tuto motivaci v našich srdcích, we do not partake of the heavenly atmosphere. Tak my nemáme součást nebeské atmosféry. Nejsme spoluúčastníci Because the nebeské atmosféry. atmosphere of heaven is not about it. Protože atmosféra nebes není o tomto. It even said in the first line of the quote. Je to řečeno i v první linii toho citátu. No hope of glorious immortality lights up the future of the enemies of God. Žádná naděje na slavnou nesmrtelnost nerozsvítí budoucnost božích nepřátel. That's not what makes them preach the gospel even though they need to be beaten, stoned and put to death. To není to, co je žene k tomu, aby kázali to evangelium, i když musí být uvězněni, ukamenování a ubití k smrti. The tree doesn't give the air to us waiting, expecting to receive something in return. Ten strom nám nedává vzduch a neočekává, že se mu to vrátí nějakým způsobem. The sun doesn't shed light to us expecting to receive anything back.
Slunce nám nedává světlo a neočekává, že dostane něco zpět. They understand that their role is to serve. Oni rozumí, že jejich role je sloužit. And their heart is changed. They A love jejich to do srdce that. je změněno. Oni milují toto dělat. They love to serve. Oni milují sloužit. That's why no hope of glorious immortality lights up the future of the A to je enemies of proč God. žádná naděje na slávnou nesmrtelnost nerozsvítí budoucnost božích nepřátel. And I would like to suggest that no hope of glorious, not expectation of glorious immortality lights up the future of the friends of God. A abych i navrhl, že žádná naděje na slávnou smrtelnost nerozsvítí budoucnost pro boží přátelé. Maybe I went too far away. Nesmrtelnost. Nothing Možná wrong with jsem šel having hope. daleko. Teď jsem nerozuměla. Něco mít naději. But I don't think that's a motivation. Ale nemyslím si, že je to motivace. It says the last paragraph. Říká The se v greatest posledním work, the paragrafu. noblest effort in which man can engage is to point sinners to the Lamb of God. Říká se tam největší práce, nejušlechtilejší úsilí, do kterého se mohou lidé zapojit, je poukázat hříšníkům na beránka Božího. True ministers are co-laborers with the Lord in the accomplishment of his purpose. Praví ministři spolupracují s Pánem při dosahování jeho záměrů. God says to them, "Go, teach and preach Christ. Instruct and educate all who know not his grace, his goodness, and his mercy. Teach the people. How then shall they call on him in whom they have not believed? And how shall they believe in him of whom they have not heard? And how shall they hear without a preacher?" Bůh jim říká, jděte, učte a kažte Krista, poučte a vzdělávejte všechny, kteří nevědí o jeho milosti, jeho dobrotě a jeho milosrdenství. Učte lidi, jak tedy budou vzývat toho, v kterého nevěřili, a jak budou věřit v toho, o kterém neslyšeli, a jak budou slyšet bez kazatele. So I can't draw here right now. Takže já to tady namaluju teďka. So I can tell. Take sinners to Christ. Vzít hříšníky ke Kristu, Save and serve. zachránit a sloužit. Nesmrtelnost, vzkříšení, So I'd like us to consider this in the light of motivation. věčná sláva. Takže já bych chtěl tady to ukázat ve světle motivace. Do you see how different these two groups are? Vidíte, jak rozdílné tyto dvě skupiny jsou? How gigantically distant they are. Jsem nerozuměla. Because I think because what I understand about the atmosphere of heaven, Protože čemu já jsem rozuměl ohledně té atmosféry nebes,
is that love, je, že láska, altruism, teď jsem nerozuměla, it's to serve, not expecting anything. je sloužit a neočekávat nic. And that should be our motivation to act. A toto by měla být naše motivace k sloužení, abychom k činům, abychom sloužili. And when I understood this, it really changed my heart. A když jsem tomu to porozuměl, tak to opravdu změnilo moje srdce. Because I was wondering, like for days, how can the universe work? Protože já jsem byl zvědavý a říkal jsem si dlouhou dobu, jak může vesmír fungovat. There is just one way it can work. Tady je jenom jedna cesta, jeden způsob, jak to může fungovat. And that is the law of life. A že je to zákon života. And the principle of that is you receive to give. Teď jsem nerozuměla něco získat And even a though you're dávat. not expecting it, I když to neočekáváte, someone is going to end up serving you. někdo vám bude sloužit. Někdo skončí, že vám bude sloužit. Someone is going to end up serving you. Někdo skončí tak, že vám bude sloužit. But it just happens. Ale to se prostě jenom stane. As I said, this really changed my heart. Jak jsem řekla, toto opravdu změnilo moje srdce. And it made me understand why there are a lot of good people in the earth that never heard the gospel, but they're good people. Proč je na zemi tolika dobrých lidí, kteří neslyšeli evangelium, ale jsou dobrými lidmi. Because that's something we can understand just by looking at nature. Protože to je něco, čemu můžeme porozumět jenom tím, že se podíváme na přírodu. And listening the last presentation Parminer gave, jsem nerozuměla nějaká prezentace, kterou Parminder dal. I asked a few times in the chat before I present. Zeptal jsem se několikrát v komentářích, než jsem prezentoval. Because I knew I had to take a step. Protože já jsem nevěděl, jak zastavit, ne, jestli rozumím správně. That is a step not of serving myself. Že to je zastavení jenom k tomu, abych přestal sloužit sobě samému. It's not a step about selfishness. Že to není ohledně sobeckosti, nebo krok ohledně sobeckosti. And is the step to understand important subjects we are studying now. A že je to krok k porozumění důležitým předmětům, které právě studujeme. And
to share publicly A chci sdílet veřejně, that I'm gay, že jsem gay, and I'm not doing this for trying to find excuses. a nedělám to, abych získal nějaké nevím, výmluvy, omluvy. I do this because I know there might be more people out there. Dělám toto, protože vím, že tu bude možná více lidí. More people that need help. Více lidí, kteří potřebují pomoc. I don't know if I can help, but Nevím, jestli mohu pomoci, ale I know it's important to understand that já vím, že je důležité tomuto porozumět. that there are gay people in this movement. Že ty jsou gay lidé v tomto hnutí. And they should be heard. A měli by být vyslyšeni. And that should be our desire to serve. A to by měla být naše touha sloužit. That the motivation of our life should be to serve. A motivace našich životů by měla být sloužení. That the motivation of our heart should never be carnal lusts or even glory of mortality. Naše motivace by neměla být nebeská sláva nebo zemská sláva. Jestli jsem rozuměla správně. But that the motivation of our hearts may be just to serve. Ale aby motivace našich životů, našich srdcí byla sloužit. And I never spoke about that to anyone in my life. Já jsem nikdy o tomto nemluvil v celém svém životě. Until 2 years ago. Až před 2 lety. When I spoke about that for the first time with my cousin. Když jsem poprvé o tom mluvil před 2 měsíci, před 2 lety se svojí sestřenicí. And I never have spoken to anyone about it. A po dobu 24 let tak jsem s nikým o tom nemluvil. And I used to think in my mind that God made me happy and I could compensate my sadness with my happiness. A já jsem si vždycky říkala ve svém mysli, že Bůh mě dělá šťastným a že jsem mohla nahradit štěstí, ten smutek tím štěstím. And I used to balance my feelings with that. A teď jsem nerozuměla nic s pocity, že balancoval, dával do rovnováhy své pocity, myslím. But I know not everyone can do that. Ale já vím, že ne každý toto může udělat. I couldn't do that anymore. Nemohla jsem to dělat dále, více. And
Many people took their lives away because of that. A spousty lidí si vzali své životy kvůli tomuto, Because they couldn't deal with that. protože se to nezabývalo tímto. Praise God, it never happened with me. Chvála Pánu, že se to nikdy nestalo se mnou. But we should have open hearts Ale mělo by to mít otevřené srdce. to listen to people Měli bychom. Abychom that naslouchali feel very- lidem, that they don't feel comfortable talking about it. kteří se necítí pohodlně o tom mluvit. Not pressure them, Nedávat na ně žádný tlak nebo napětí, but at least listen about it ale poslouchat je and serve as good Christians. a sloužit něco s dobrými Because it otázkami. helped me a lot to speak about that with someone. Protože to mi pomohlo hodně o tom jenom mluvit s někým. It really helped me a lot. Opravdu mi to hodně pomohlo. For 24 years, I just ignored that in my whole life. 24 let, já jsem toto ignoroval celý můj život. And I just put these thoughts aside. Ale vždy jsem dal ty myšlenky stranou. And coming to speak with someone was really helpful. A že jsem o tom mohla mluvit s někým, tak to bylo opravdu nápomocné. And I thank God for my cousin who heard me and she didn't judge me. A já jsem vděčný Bohu za svou sestřenici, že mě vyslechla a že mě nesoudila. Because that's not often the case. Protože často to není She didn't často judge to me. není takto. Friends of mine don't even talk to the parents anymore because of that. Spousty Because they did lidí that. nemluví ani s rodiči už dále kvůli tomu, že to udělali. Families are destroyed because of that. Rodiny jsou zničeny kvůli tomuto. Because of judging. Kvůli souzení. And I just would like to finish. A já bych rád tímto skončil. To say that I'm here to serve as well. Že já tu jsem, abych sloužil také. And if you need any help, you can. A pokud Just kdykoliv potřebujete nějakou talk. pomoc, I would be listening. nebo jenom naslouchat, tak budu poslouchat. Budu naslouchat. At the same time, I'd like just to point out some things. A ještě bych chtěl poukázat na další věci. I wouldn't like to hear any jokes. Nechtěl bych slyšet žádné vtipy. And I'm not trying to encourage that you should pressure someone. A nechci tímto povzbuzovat, abyste vytvářeli napětí nebo tlak na někoho. Všechno a každý má svůj vlastní čas. It took me 24 years Mně to zabralo 24 let. to have the courage. Mít tu odvahu. So just don't pressure people. Takže nevytvářejte napětí. Nedávejte You ten have tlak na lidi. Milujte je. Let's pray. Pojďme se pomodlit. Father in heaven, we Oče v thank nebesích, for this meeting. my ti děkujeme za toto kempové setkání. We
We thank you for the opportunity to come together and study. My ti děkujeme za tu možnost, že jsme mohli přijít společně a studovat společně. And we thank you for the studies that have been presented. A děkujeme ti za studia, které byly prezentovány. I know there are a lot of gay people out there. Vím, že to je spousty gay lidí. Can I ask a special pray upon them? A já bych chtěl poprosit o speciální modlitby za ně. That you may be with their hearts. Aby si byl s jejich srdci. And that you may bless them. Nerozuměla jsem. Help us understand what should be our realness in this world. Pomož nám porozumět, co by měla být naše ochota v tomto světě. And help us understand that we are here to serve. A pomož nám porozumět, že jsme tu, abychom sloužili. And to give everything that we have. A abychom byli vším, co máme. Not expecting anything in return. Abychom neočekávali nic nazpět. Help us to partake of the atmosphere of heaven. Pomož nám být spoluúčastníky nebes. And I ask all that in Jesus' name. Dám se toto v Ježíšově jméně. Amen.